您感情的生活。Thank you.
připravovat na poslední tanec a já mezi tím můžu prozradit dětským tanečním párům to, co jsem slíbila, tedy kdo z nich si vytancoval medaily. A jsou to páry s čísly 9, 89 a 110. Takže tyto tři taneční páry se můžou těšit na svůj pohár, no a my se těšíme na váš čas. Děkujeme a budeme čekat na postup.